prachy! Prachy! Na. Je, nejvyšší čas, abych přišel včas. Oho, neboj se, Geroušku. Budu zpátky dřív, než řekneš, proč jsi mě takhle krutě opustil. Je. Další den, další migréna. No, aspoň si užiju trochu klidu a míru, než přijde ten malý... Dobré ráno, sepiáku. Není to nádherné ráno? Ne, když s tebou mluvím. Rozhodně se dnes nenechám zavlíct do tvých hloupostí. Vždycky to jenom akorát odskáču. Jasně, sepiáku. Ale měl bys vědět, že stará Gertruda je poslední dobou nesvá. Stará Gertruda? Kdo to u všech zas je? Celý roky s ní pracuješ, přece náš kuchyňský grill na hambáče. Nikdy neskončí. Aby si rozfajroval, musíš použít ruční zapalovač a trochu si pohrát s jejím přívodem plynu. A pak jí přečíst oblíbený příběh o malilinkaté troubě. Kapitola druhá. Vytáhli nás z mrazáku, řekli hambáče, a je nám zima. Nebojte se, všechny vás pěkně zahřeju, řekla mi troubička. Jasně jsem řekl, že mě to nezajímá. Tak mě nezpeď!